První dojem klame. Já na něj nevěřím. On někdo může vypadat nějak, ale ve skutečnosti... Mně to přišlo strašně jednoduchý předstírat. Já se mám dobře, je mi líp, prostě už vím, co bylo špatně, kde je ten problém. Znova bych to neudělal, tak už se o tom prosím nebavme. To je strašně jednoduchý předstírat, že nepotřebuješ pomoc. Na mě to teda poznat jde, jak mi zrovna je. Na mě to vidět jde. Lidi se mě ptali, jseš v pohodě? Měla by se sebou něco dělat. Víc o sebe dbát, protože... Protože z toho děláš jejich problém, když je to na očích. Mají pak takovej nepříjemný pocit, že by něco měli dělat. A tak ti řeknou, umej se. Vem si tenhle prášek, po něm ti bude líp. Ale tím se nic nevyřeší. Moje dcera vypadala fakt krásně ten den, kdy... A člověk pak jezdí po eskalátorech, sleduje ty lidi jednoho po druhým a říká si, Pane Bože, co když tam skočí?